Ahoj, děti. Podíváme se na stranu 55. Je nadepsaná římské číslice. Oni jsou ještě nějaké jiné číslice než ty, které používáme. Pojďme se tady podívat na to video o římských číslicích. Tak, tady si něco přečteme. Číslice, které používáme v matematice, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, nazýváme. Arabské číslice, protože nás s nimi seznámili arabští učenci. To bylo kdysi dávno. Takže toto jsou arabské číslice a jsou to číslice, ze kterých, ze kterých my sestavujeme naše čísla. Tak, s tím my počítáme u nás. Ale někdy se můžeme setkat i s římskými číslicemi. Používali se ve Starém Římě. Římské číslice mají sedm základních znaků, s nimiž můžeme sestavovat čísla. Tak tohle jsou ty znaky, a tady je vysvětlení. Takže něco, co vypadá jako čárka nebo i, to znamená jedna. Něco, co vypadá jako naše v, tak to je pět x, to znamená 10, L 50, C 100, D 500, M 1000. Tak to jsou teda opravdu zajímavé číslice. No, pojďme se podívat do cvičení 1. Přečteme si zadání. Řekněte, kde jste se setkali s římskými číslicemi. Ciferník na hodinách. Ano, tam něco takového, takhle ciferník a nahoře, a nejsou tam klasické, ale takhle, jo? Místo nich, takovéhle číslice. Tak to ano. Jedeme dát. Názvy tříd. Mhm. Ano, ve velkých školách. První A. A vy můžete být třeba ve čtvrté B. Takže tady také. Jména historických osobností. Karel čtvrtý, ano, nepíšeme Karel a tady normální arabskou čtyřku. Čísla kapitol v knihách, tak to někdy bývá, že v některé knize je to arabskými, v některé, v některé knize římskými. Letopočet, no, tak to také na starých stavbách, nebo někdy i ve filmech na konci bývá takhle uveden letopočet. No a jiné, no zkuste ještě přemýšlet, kde jinde jste se setkali s římskými číslicemi. Takže tady zaškrtávám všechno, že platí, ano. No, takže římské číslice opravdu kolem nás jsou, jen si musíme uvědomit, že tady jsou a musíme se je také naučit číst.